go. Jai Jai Sri Chaitanya Jaya Nityananda. Jai Jai Sri Chaitanya Jaya Nityananda. Jai Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Chatatunini, Priti Viasia, Purva Prema Mandarera Mudalgadia, Panchinini with the Prem Kore Ashwadan, Yata Yata Pia Krishna Bade Anuchan, Yata Yata Pia Krishna Bade Anuchan. And as they drank, their thirst increased. Jak pili, tak jejich žízeň jenom rostla. And they drank more. Pili víc. And the thirst still increased. Ta žízeň byla pořád čím dál větší. What is this? Co to znamená? They are drinking and the thirst is increasing. Oni pijou a přitom jim jenom sílí jejich žízeň. When it is too good. Když je to moc dobré. So, when Krishna came to this planet, there was the Prema Bandhar. Přišel Krishna na tuhle planetu, tak tady byla Prema Bandha. So this Prema Bandha was a place which was filled with the greatest treasures. Prema Bandha bylo místo naplněné těmi největšími poklady.
but not the greatest treasures of the material world. Ale ne poklady hmotného světa. No, filled with the greatest treasures of the spiritual world. Poklady duchovního světa. So, and no one, practically no one, had ever had access to that. Nikdo nebo skoro nikdo k tomu místu neměl přístup. Maybe some exceptional transcendental personality had a key and could enter into that prema banda. Nějaká výjimečná transcendentální osobnost možná měla klíč a mohla do té prema bandhary vyjít. But no ordinary person ever understood what was going on in the spiritual world. Ale žádný obyčejný člověk nechápal, co se děje v duchovním světě. But when the Panchatattva opened that storehouse, then they drank to their full satisfaction again and again. Když Panchatattva otevřela tuhle pokladnici, tak pili v plné spokojenosti a pili víc a víc. And their thirst increased. Přitom pořád sílila ta žízeň. This is indeed what Srimad Bhagavatam describes. A to vlastně je, co popisuje Srimad Bhagavatam. Vayam tu na vitte piyama uttama sloka vikrame yat srimdvatam rasa kyanam svadu svadu pade pade. That a devotee, in hearing about Krishna, is relishing more and more to hear such descriptions. Když oddaný naslouchá o Krishnovi, tak si tohle naslouchání vychutnává víc a víc. Always something new. Pořád je tam něco nového. For example, today I was reading about dneska jsem četl. I was reading, believe it or not. Věřte tomu nebo ne, ale já jsem opravdu četl. And I was reading about Krishna and his friends playing in Vrindavan. Jak si Krishna hraje se svými kamarády ve Vrindavan. And how Kaliya, this poisonous snake, had entered into the waters of the Yamuna. A jak do vod Yamuny vstoupil ten jedovatý had Kaliya. And it is said that the water had become so poisonous that birds that were flying over the water by the fumes became intoxicated and just fell in the water. No je řečeno, že ta voda pak byla tak jedovatá, že když nad ní letěli ptáci, tak ty výpady je tak omámili, že spadli do vody. It is said that the Yamuna felt like there was a burning fire in her belly. Tak je řečeno, že se Yamuna cítila, jako kdyby v břiše hořel oheň. And then Krishna just jumped in that water. No pak Krishna do té vody skočil. And he began to make musical sounds with his hands. A rukama tam začal dělat hudbu. Anyway, Kaliya came and didn't like that music. Kaliyovi se ta hudba moc nelíbila, tak se tam objevil. And Kaliya then tried to strangle Krishna. No a chtěl potom Krishnu omotat do svých... Uškrtit. First Kaliya came out of the water and just suddenly bit Krishna on the chest. No a Kaliya z té vody se vynořil a kousnul Krishnu do hrudi. For Krishna no problem. Tak pro Krishna to nebyl problém. And then Krishna, he just continued smiling. No, Krishna se pořád jenom smál. So Kaliya became even more envious. No, tak to v Kaliyovi vzbudilo ještě větší zášť. And then Kaliya was trying to strangle Krishna in the coils. Takže potom chtěl škrtit se, vzít Krishnu v tom, že se kolem něj obtočí. And Krishna stayed locked up like that for quite a while. No a Krishna v tom sevření nějaký čas zůstal. And all his friends and all his relatives, they almost felt like dying. No a všichni jeho přátelé a příbuzní se cítili jako, že umírají. It said, and then Krishna set himself free. No je řečeno, že pak se Krishna osvobodil.
Suddenly he came out of the coils of the serpent and he was smiling. Najednou jenom se z toho sevření hada vyprostil a usmíval se. His hair had become loose. Rozpustil se mu vlasy. And he was sort of tightening up his dhoti a bit. Trošku si přitáhl dhoti. And then the demigods, they began to play drums. No, polobozy pak začali hrát na bubny. Serious rhythms. Seriózní rytmy. And Krishna started to gracefully dance. No, Krishna začal majestátně tančit. With amazing steps on the hoofs of that snake. A dělal úžasné kroky po hlavách a kápích toho hada. And the demigods brought all kinds of drums. A tak polobozy začali přinášet další různé bubny. Danga, bakwa, karta, bakwa, karta. And then, when the demigods saw Krishna dancing, then the apsaras, the heavenly dancing girls, they also start to dance in competition with Krishna. Když viděli, jak Krishna tancuje, tak nebeské tanečnice apsary začaly tancovat, jako kdyby s ním soutěžili. They were in the sky, and Krishna was on the snake's hoofs. Byli na nebi a Krishna byl na hlavách toho hada. And they were trying to imitate the movements of Krishna. Snažili se napodobovat Krishnovy pohyby. But the drums went faster and faster and Krishna just moved faster and faster and at one point the demigoddess tripped over their own feet. Takže bubny zrychlovali a Krishna tancoval čím dál rychleji, což pak kolobozy začali zakopávat. And then they became so ecstatic that Krishna was dancing like that that they just began to jump. Cítili takovou extázi z toho, jak Krishna tancuje, že jenom skákali nahoru dolů. In this way, Krishna's dancing on the hoofs of Kaliya was quite a feat. Takže tohle, jak Krishna tancoval na hadách, na hlavách Rakali, tak to byl takový zajímavý skutek. Sanatan Goswami says that all the residents of Vrindavan were in such a state of shock that their minds couldn't register what was happening. No, ale obyvatelé Vrindavanu byli v takovém šoku, že vůbec nechápali, nepobírali, co se děje. It said that while all the elders and the cowherd boys just stood frozen, Krishna invited the gopis and also had a little rasa dance on the hoofs of the snake, but no one saw that. Většinou ti starší obyvatelé Vrindavanu, jak tam úplně stuhli a jenom stáli a dívali, tak Krishna, aniž by to kdokoliv viděl, pozval gopí, kteří tancovali s ním takový malý tanec rasa na hlavách. Who can understand Krishna's pastimes? Kdo může pochopit Krishnovy zábavy? Who can understand that Krishna is God? Kdo může pochopit, že Krishna je Bůh? A young boy, mladý kluk, holding some rice mixed with yogurt and bananas in his hand. Který má v ruce rýži smíchanou s jogurtem a s banány. Some say he's blue. Kdo říká, že je modrý? Is that God? To má být Bůh. Don't worry about it. Jo, tak nedělejte si s tím starosti. Don't worry at all. Vůbec si s tím nedělejte starosti. Have another cauliflower pakora and a little more of that and one of those sweet balls. Dejte si nějakou další květákovou pakoru a ještě tamhle tu sladkou kuličku. Simply wonderful. Jednoduše úžasný, simply. This is the way that if one tries to be rational about it, it might be confusing. Když to někdo chce pojímat racionálně, tak z toho může být zmaten. Of course, the acharyas give a rational explanation. Samozřejmě acharyové dávají racionální vysvětlení. And say yes, isn't playing our favorite activity? Říkají, přeci hrát si, to je naše oblíbená činnost. The whole week you have to work from Monday to Friday and then you leave work early. Celý týden musíte pracovat od pondělí do pátka, potom odejdete teda z práce dřív. And then it's weekend time. Máme víkend. It's not on Monday morning that everyone goes, Monday morning, pondělí ráno světle nejucha.
Everyone is looking for the weekend, for the holidays and having a good time. Každý se vždycky těší na víkend a na dovolenou a až se pobaví. That's a good time. Working is sort of like, okay, you know, what can you do? You got to. Takže to je ono, to je ta pravá doba. Prostě jinak práce, no tak hold, jako musí se něco udělat. So in the spiritual world, it's always weekend. No, v duchovním světě je pořád víkend. They don't have to work. Oni nemusí pracovat. It's not that they do nothing. Ne, že by nic nedělali. But they don't have to work, you know, to get something to eat. Ale zase nemusí pracovat, aby měli co jíst. Or to make money. Nebo vydělávali peníze. All that is not required in the spiritual world. Tohle to všechno není v duchovním světě potřeba. That's the material world. That's where we are now. To je hmotný svět, kde jsme teď. Now it seems completely logical. Well, you have to work, you know. Teď se to zdá jako, že to je logické, tak musí pracovat člověk. I mean, if you don't work, you have nothing to eat, you know. Když nebudeš makat, tak nebudeš mít co jíst. Where's the money? Kde mám nějaký peníze? Where is it? You know? Put it on the table. Tak peníze na stůl. We need it. To potřebujeme. Yeah, it is already there. In the material world, it is already there sometimes in small children. V hmotném světě to někdy najdeme u malých dětí. It was really interesting. I was staying with someone and there was a small girl of 1.5 years old. Já jsem s někým stál a byla tam rok a půl stará holčička. And she had a coin. Měla minci. And her mother said, give it to the Swami. Maminka jí řekla, dej to Swamini. So she didn't want to give it to the Swami. Ona to nechtěla dát Swami. And then, you know, somehow or other, she tripped over the doorstep. To nějak zakopla o prach. And then the money fell out of her hand. Ty peníze vypadlo jí to z ruky. And it disappeared, you know. Se to ztratilo. And nobody saw where that money went. It just disappeared. Nikdo neviděl, kam se to zakutálo. And the child says, my money gone. A ta holčička říká, kde jsou ty moje peníze? Jsou někde ztracený. And the mother says, that's what happens when you don't give it to the Swami. A no, když tohle se ti stane, když to nechceš dát Swami. Happy mother, you know. Sestra. And, but then the interesting part was, you know, the next day, that little girl, right, 1 year old, comes into my room. She can hardly talk, just a few words. She said, my money. She comes in the room, my money, to me. Hello, my money. Druhý den ta holčička přišla za mnou do pokoje a sice skoro neuměla mluvit, ale stejně s ní vypadlo, kde jsou moje peníze. Yeah, that's amazing. So small, but she knows that money is matters, you know. Takže to je úžasný, že sice tak malá, ale stejně ví, že peníze se jako počítají. But in the spiritual world, you don't have to worry about that because the pathways are filled with jewels. V duchovním světě si s tím nemusíte dělat starosti, protože tam jsou drahokamy se válí na cestách. You just pick up a few jewels. Si můžete pár drahokamů sebrat. That is no problem. Není problém. The grains grow automatically in the fields. A obilí roste na polích samo. There is no shortage of all these things. Takže není nedostatek, že by cokoliv z toho chybělo. In Vaikuntha, it is a little different than in Goloka Vrindavan. No, na Vaikuntě je to trochu jiné než na Goloce Vrindavan. And in Vaikuntha there are big palaces. Na Vaikuntě jsou velké paláce. Whereas in Golok there are forests, also some beautiful houses. Na Goloce rostou lesy, jsou tam taky nějaké pěkné domy. So in Vaikuntha it said that the ladies are sweeping the palaces. No a teď je řečeno, na Vaikuntě dívky nebo ženy vytírají ty paláce. But there is no dust. A není tam žádný prach.
So why would you sweep when there's no dust? Proč by se to mělo vytírat, když tam není prach? We think about that. In this world, no one in his right mind will sweep when there's no dust. V tomhle světě nikdo, kdo má všech pět pohromadě, by nevytíral někde, kde není prach. Sometimes even when there is dust, we still don't sweep. Nikdy nevytíráme ani když tam ten prach je. And you have these cars and somebody writes in the dirt on the car, I want to be washed. To jsou auto a tam do toho prachu někdo napíše, já chci, aby mě někdo umyl. But in the spiritual world they are sweeping while there is no dirt. Why? V duchovním světě vytírají, když tam není žádný prach. Proč? Because they've understood something. They've understood a secret, something that is forgotten here. Že oni pochopili nějaké tajemství, na které se tady zapomnělo. They know the power of service. Oni znají sílu služby. The power of service, that is the secret of the spiritual world. A to je tajemství duchovního světa, síla služby. It's through that power of service that one can capture. Že tohle silou služby je možný někoho chytit nebo něco, něčeho se zmocnit. Through service, one can get anything he wants. Službou může kdokoliv získat cokoliv chtít. All desires fulfilled, all of them. A splní se mu všechny touhy. Up till the last one. Až po poslední. Through service. Skrze službu. So they are sweeping because it's an opportunity to serve. Že oni vytírají, protože je to příležitost ke službě. They don't need force. Je nemusí nikdo nutit. But in this world, we are the unwilling living entities. My v tomhle hmotném světě jsme takové neochotné živé bytosti. This starts also at a young age, even before the money. To už taky začíná v docela raném dětství, ještě myslím dřív než ty peníze. Children go through a phase where they say no to everything. Děti si procházejí takovým obdobím, kdy říkají ne na všechno. And not only children. Ne jen děti. So yes, we are, you know. In everyone there lives a rebel. Takže v každém žije nějaký rebel. A rebel who wants to be free. Rebel, který chce být svobodný. A rebel who doesn't want authority. Rebel, který nechce žádnou autoritu. Viva la revolution! The rebel. Rebel. Isn't it Bruno Palak? Freedom. Because in the material world, so many people opposing themselves as masters. Takže v hmotném světě se tolik lidí vydává za pány. So many chiefs, right? So many bosses, so many kings, so many big leaders. Tolik náčelníků a šéfů a velkých vůdců. And we don't want, the rebel in us doesn't want no boss. A ten rebel v nás takovýhle šéf nechce. Unless that person is a wonderful person. Pokud ovšem to nebude nějaká úžasná osoba. Like Prabhupada was such a wonderful person. Prabhupada byl taková úžasná osoba. Who would be served by so many. Který mu tolik lidí sloužil. But he was serving more people than anybody else. Ale on sám sloužil více lidem než kdokoliv jiný. Because he gave his whole life in service for the well-being of others. Protože celý svůj život věnoval službě pro blaho druhých. At night, when everybody was deep asleep, thinking, I pull the blankets a little higher.
v noci všichni tvrdě spali, ještě si říkali, musím si tu peřinu přitáhnout, ještě víš. Prabhupada was wide awake. Prabhupada byl naprosto bdělý. Wide awake in the middle of the night, translating books. Úplně vzhůru prostřed noci a překládal knížky. Now these books are making such a difference in our life. A teď ty knížky tak mění naše životy. We find that every word in these books is very deep. Vidíme, že každé slovo v té knižce je velice hluboké. At night, Prabhupada would sit at his table. Takže Prabhupada v noci seděl u svého stolku. In front of him, the original text of the book he was translating. Před ním byl originál předloha té knižky, ze které překládal. In front of him, the commentaries of all the previous acharyas who had written about these books. Před sebou měl taky komentáře všech dřívějších áčarů, kteří o těch knihách psali. And he would translate and summarize. Teď to překládal a shrnoval. And add his own realizations and instructions. Přidával svoje vlastní realizace a pokyny. And now we see that there is an ocean of wealth. Teď vidíme, že to je úplný oceán bohatství. In the day, so many people came to see him. Ve dne za ním mnoho lidí chodilo na návštěvu. And then so many programs. Se pořádalo mnoho programů. Interviews. Interview, rozhovory. Constantly, a constant public lament. Pořád byla nějaká poptávka na veřejnosti. And he was old. On byl starý. From age 70 to 81, he went 14 times around the world. Mezi 70 a 81 lety 14krát objel celý svět. Who served the most? Takže kdo sloužil nejvíc? So by serving the most, then one can become master. Takže když někdo slouží nejvíc, tak se může stát pánem. Prabhupada was simply serving Krishna and just tirelessly working for the well-being of all living beings. Prabhupada jednoduše sloužil Krishnovi a neunavně pracoval pro blaho všech živých bytostí. And in that way, Prabhupada served us, all living beings. Takže Prabhupada takhle sloužil nám, všem živým bytostem. He wrote books for people that were not even born. Psal knížky pro lidi, kteří se tou dobou ještě ani nenarodili. Made temples, made this movement. He thought of everything. On zakládal chrámy, založil tohle hnutí a myslel na všechno. In holy places in India, he made places to stay for us. A na posvátných místech v Indii zbudoval místa, kde můžeme pobývat. When devotees would come and Prabhupada was there, Prabhupada was personally making sure. Are you comfortable? Do you have everything you need? Přijeli oddaní a Prabhupada tam byl, jak se staral osobně, máte všechno, co potřebujete, jste opatření. His spiritual master asked him to preach in the English language. Jeho duchovní učitel ho žádal, ať káže v angličtině. But Prabhupada had his books translated into so many languages. Ale Prabhupada, jeho knížky se překládaly do tolika dalších jazyků. He tried to do something for everybody. On se snažil dělat něco pro všechny. And then everyone just served him. No a potom všichni sloužili jemu. So authority exists. Takže autorita tady je. But not some appointed authority. Ale ne nějaká dosazená. Not some elected authority. Zvolená autorita. Or some authority by birth. Nebo autorita daná původem. I'm of an aristocratic birth and therefore I'm superior. Já jsem se narodil v aristokratickém rodu, takže přirozeně musím být někdo výš. Or that one becomes an authority. I am rich and therefore I can do any damn thing I want. Nebo že autoritou se stane ten, kdo řekne, no já jsem bohatý, tak můžu dělat každou prostě zhovadilost, která budu chtít. Or as George Orwell wrote in his book The Animal Farm. Psal George Orwell v knize Zvířecí farma. Basically he describes that on the animal farm, at one point, the animals got tired of the farmer who was mistreating them, exploiting them,
Buddha said, we do all the work and this farmer is just exploiting us. Takže on psal, jak na zvířecí farmě v jednu chvíli zvířata si začali říkat, že ten majitel farmy nás tady zneužívá, vykořisťuje a my děláme všechno práci a on jenom žije na náš úkor. So they threw out the farmer. Takže toho farmáře vyhodili. But then the pigs said that, well, someone has to do the administration, we volunteer to organize things. No, prasátka potom řekli, no, někdo tady musí dělat jako nějaký ty řídící práce, takže my to budeme organizovat. After a while, the pig said it's actually quite complicated to do all this management. It will be easier for us if we move into the house of the farmer, then we can more easily manage things. Pak začal prasátka říkali, no, ty s tím takový práce, s tím managementem, tak možná to bude lepší, když se přestěhujeme do domu, kde byl ten farmář předtím. And then after a while the pigs were walking on their hind legs and wearing the clothes of the farmer. No, potom za nějaký čas už začali chodit po zadních nohách a nosit oblečení toho farmáře. And one day the pigs called the old truck of the slaughterhouse to come and pick up the old horse. Pak jednou pozvali nějaký starý nákladák z jatek, aby si přijel pro starého koně. Then all the animals came to the pigs. Všechny zvířata přišly za těmi prasatama. In great protest and angry. A začali protestovat rozhněvaně. And they said, I thought we were all equal. Říkali, já jsem myslel, že jsme si všichni rovní. And the pig said, yes, we are all equal. Prasata řekla, no, všichni jsme si rovní. But some are more equal than others. Někteří jsou si rovnější než ostatní. So this is very famous. We are all equal, but some are more equal than others. Takže to je slavný citát, jako jsme si všichni rovní, ale někteří jsou si rovnější než ostatní. So the whole world is based on this principle of exploitation. Takže celý svět je založený na tomhle principu vykořisťování. But saintly persons who are great servants, they become real authorities. Ale ty svaté osoby, které jsou velkými služebníky, tak se stávají skutečnými autoritami. Because they can give us real solutions. Protože nám můžou dávat pravá řešení. Because they know the truth. Protože znají pravdu. The truth that devotional service to Krishna can fully satisfy the heart. To pravdou je, že od nás služba Krišnovi může dát naprostou spokojenost srdci. So if we base our life on that devotional service and make that the essence of our life, then we become fully satisfied. Když založíme svůj život na oddané službě a uděláme to podstatou svého života, tak budeme plně spokojeni. And then I like to remember those how people who have just done that all their life. Já rád vzpomínám na ty lidi, kteří tohle dělali celý život. They become special at the end of their life. Tak na konci života byli úplně mimořádní. You don't have to be a super devotee. Nemusí být člověk nějakým extra oddaný. Just ordinary. Neobyčejný. Will do. Ale prostě dokážem to. But you must do it for your whole life. Jenom si to musíte věnovat celý život. For the whole life. So sometimes in India we can visit a temple like the Radha Govinda temple in Jaipur. Někdy v Indii můžeme chodit do chrámu třeba jak je Radha Govinda v Jaipuru. And there we have a lot of old people. Tam je hodně starých lidí. But they are very enthusiastic. Jsou velice nadšení. And they come every day and walking to the temple of Govindaji. Oni tam přicházejí každý den pěšky do tohohle chrámu Govindajiho. You know, like in Jaipur, in the main bazaar, the shops close at 12 o'clock. V Jaipuru ty hlavní obchody na hlavní třídě zavírají ve 12 hodin. 12 o'clock? Ve 12. Early lunch break. To je brzo přestávka na oběd. No, it's not a lunch break. They're going to the temple for the arati. To není přestávka na oběd, ale jdou do chrámu na arati. And then you come to the temple and then you will see all these people there. Když přijdete do toho chrámu, tak tam vidíte všechny ty lidi. And you know, you see like a big there's a fired up kirtan going on.
Teď tam mají zapálený kirtan. An old man are leading the kirtan. No a ten kirtan vede nějaký starý pán. Go Binda! Go Binda! Go Binda! Go Binda! Go Binda! Go Binda! Very fired. Hodně zapálen, hodně nadšený. So, and then the pujaris, they are throwing water off the altar. Teď pujari hážou vodu, stříkají vodu na z oltáře. Not just a little bit. Nejen trochu. A big. Bring a raincoat. Takže si radši vemte pláštěnku. It's like, but the local people, you know what they do when that water just splashes in their face? Víte, co dělají ty místní lidi, když se jim voda, prostě když jim to plesne do tváře? They just open their mouths. Try to catch the water. Se snaží chytat tu vodu do pusy. So I was standing there in front of the deities, and suddenly some old lady, she's just pulling my clothes. Takže já jsem tam stál před božství a najednou nějaká stará paní mě začne tahat za šaty. So I said, sanyasi! Já ji posílám pryč. And then she pulls me again, you know? Ona mě zase zatáhá. So I thought, well, what does she want? Money or something, you know? I said, no. So I say in Hindi, you know, this is a temple, and you know, it's like, it's not for these things. Já jsem si říkal, co asi chce, jako nějaký peníze, nebo pak jsem jí teda hinsky řekl, tohle jsme v chrámu tady, tak takové věci si tady nedělají. And then she pulls these little binoculars out of her pocket. Ona si z kapsy vytáhne malé brýličky. And I look with them to the deity. Je prostě nějaký takový dalekohled malý, kukátko, a já se s tím podívám na božstvo. That was pretty good. Bylo dost dobré. That was very nice. And I saw that the deities had a watch. Jsem si všiml, že božstvo mají hodinky. Because in India, if you don't have a watch, you are nobody. V Indii, kdo nemá hodinky, tak není nikdo. So even Krishna has a watch. Krishna má hodinky. And then they give out the tulsi leaves and people push like they can do in India. No a teď oni začnou rozdávat lístky tulasí a lidi se tlačí, jak to v Indii umí. And afterwards someone starts to distribute sweets and everyone takes. No, po čase někdo začne rozdávat sladkosti, každý si bere. And on the side there is a big picture of Gorni Thai, big painting. A na straně je velký obraz, malovaný obraz Gorni Thai. Big. Because after all, these are Rupa Goswami's deities. Takže přeci jenom jsou to božstva Rupi Goswami. Then suddenly all the people run out of the temple. No, najednou se všichni lidi vyženou z chrámu ven. So if you run after them, and you're quick, když budete běžet za ním a budete dost rychlí, then you'll be just in time for the next darshan in the next temple. Přiběhnete právě včas na další darshan v dalším chrámu. Radha Gopinath. Radha Gopinath. But in this Radha Gopinath temple, it's not old men that are leading the kirtan, it's old ladies. No, tam nevedou kirtan staří pánové, ale staré ženy. And they can play drum. A i dobře bubnujou. And some of them, you know, are dancing like gopis. Některé tančí, jako by byly gopi. But they're old, you know. Oni jsou staré. Their chins and noses are almost grown together. Skoro nosy srostly s bradou. Excuse me. But when they're dancing like gopis, it is not difficult to see
that only a short amount of time is separating them from being gopis in the spiritual world. No, ale když tančí jako gopi, tak není těžké vidět, že už jenom krátká doba je odděluje od toho, kdy se stanou gopimi v duchovním světě. Because they just live a life of just dedicated to Krishna. Že žijí život, který je věnovaný Krišnovi. And then on Diwali day, you know, Diwali is the Indian New Year. No a pak když se slaví Diwali, což je takový indický Silvestr. And there are more explosives on that day going off than in the Second World War. To bouchá ten den víc než ve druhé světové válce. It's very intense. To je hodně intenzivní. But in this Radha Gopinath temple, they do it in the old style, like they used to do it. V tomhle chrámu Radha Gopinatha to dělají ve starém stylu, jak to dělávali dřív. No fireworks, no electric lighting. Žádné ohňostroje a nějaké elektrické blesky stroboskopy. Only candles. Jenom svíčky. And little lights on trays. No a malá světýlka na tácech. And all the people come out of their house carrying trays with lights and bring it to the temple. A lidi vycházejí z domu a nesou do chrámu tahle ta světýlka na tácech. And at one point it's just an ocean of flames. No just everywhere, little flames. Najednou je to celý oceán takových malých plamínků. Yeah, that's real flamenco. That's very transcendental. Takže to je hodně transcendentální. So we can see that the transcendental festivals are just naturally attracting the heart. Takže vidíme, že transcendentální festivaly přirozeně přitahují srdce. If someone walks around, I'm the master here, everyone feels like, oh God, you know, who does this guy think he is? Pokud tady někdo jenom chodí na foukaně a říká, no já jsem tady pán, tak si lidi řeknou, pane Bože, co on si myslí, že... But if someone is really trying to serve, and we can see, then naturally we respect. Pokud se někdo skutečně snaží sloužit a my to vidíme, tak ho přirozeně máme v úctě. Therefore, the spiritual life is not artificial. Takže proto duchovní život není nic umělého. It is based on the secret of life. Ale zakládá se na tajemství života. The secret of life, that service to Krishna is the essence. Tím tajemstvím života je, že služba Krišnovi je to nejpodstatnější. And to serve the servant of Krishna. A sloužit Krišnovu služebníku. And then to serve the servant of the servant. A pak sloužit služebníku služebníka. And then serve that servant. A pak tomu služebníku sloužit. And in the end you think, well, in a way everybody is a servant of Krishna. A nakonec si řeknete, no vlastně všichni jsou služebníci Krišny. Then you think, well, I should serve everybody. Takže bych měl sloužit všem. In this way, more and more, day by day, more and more, we must become a servant. Že takhle den za dnem se musíme stávat víc a víc služebníky. It's not easy. To není snadné. Because the desire to be master is deep. Takže ta touha být pánem je hluboko. The desire to control is deep. Ta touha ovládat je tak hluboká. The desire for power and money is deep. Touha po moci a penězích je hluboká. Even a one-year-old says, where's my money? Jedeční holčička říká, kde jsou ty moje peníze. And in this way, we forget what is the real goal of life. Takže takhle zapomínáme, co je ten skutečný cíl života. Thank you very much for listening. If anyone has a question, I'll try to answer. Mnohokrát děkuju, že jste poslouchali a jestli se někdo chce na něco zeptat, tak já pokusím odpovědět. Otherwise, we have 5 more minutes of kirtan. Ještě můžeme mít 5minutový kirtan. My question is here. Takže Šrimad Bhagavatam Šrila Prabhupada říká, že pakliže nikdo není vážnej, nemá tužbu se vrátit zpátky k Bohu, tak by neměl obtěžovat duchovního mistra a žádat ho o útočiště. Já chci zeptat,
že to může být těžký tu tu tužbu vyvinout. Je, a jako potom bez toho útočiště duchovní mistra, jak ji vyvinout, že jo? Jeden Srimad Bhagavatam, that actually one is not seriously like desiring to make spiritual advancement, go to the spiritual world. He should not bother the spiritual master unless he's ripe enough. But how to develop his desire without taking shelter of the spiritual master? You know, the nature of spiritual masters is that even when people don't want to bother them, the spiritual masters are making plans to bother those people. Otázka byla, když někdo nemá tu touhu, že by neměl se obracet na duchovního mistra, ale jak tu touhu vynout, ale pokud duchovní mistr má takovou povahu, že když někdo ho nechce obtěžovat, tak on bude obtěžovat toho. Somehow or other, the spiritual masters will not let these people escape. Že duchovní mistr nenechá takovýhle osoby utíct. But you know, desire develops by association. No, to touha se taky rozvíjí ve společnosti. So by being with devotees, we get some desire. Pokud budete s oddanými, tak tím budete mít nějakou touhu. By being with devotees, we get some desire to serve Krishna, to actually become a little humble, to become a servant. Such desires we get. Když jsme s oddanými, tak vyvíjíme tyhle touhy být s Krishnou, sloužit Krishnovi, být pokorní. And we don't only learn from books. Neučíme se jenom z knížek. Like if I look at myself, I don't know if I learned anything from books. Já když se podívám sám na sebe, tak si nejsem jistý, jestli vůbec něco jsem se naučil z knížek. I think I learned everything from life. Já myslím, že všechno jsem se naučil ze života. It was life that beat me up sometimes. Život mi někdy dal za vyučenou. It was life that sometimes gave me big positions. Někdy mi dal život velké postavení. And it was life that took it all away. A někdy mi to život taky všechno vzal. And then what I learned from the scriptures that helped me to digest all the things I was going through in life. No a co jsem se naučil z písem, tak to mě pomohlo strávit to všechno, čím jsem procházel. So in a way I really learned from life. Takže já jsem se v jednom smyslu opravdu učil od života. I read it 100 times in the scripture and still I didn't do it. Stokrát jsem si to v písmu přečet a stejně jsem to nedělal. But then life beat me up and then said, all right, I think I'm going to follow this. Potom mě život nakopal a tak jsem si říkal, dobře, tak já to budu následovat. So, and you just ask some of the people that have a few more lines in their face, you know, what they think about that. Zeptej se někoho, kdo má už trochu víc čárek na tváři, co oni si o tom myslí. And the older people will say, just wait a while, young man, just wait. Starší lidi ti řeknou, no tak ještě chvilku, počkej, mladý muži. Your time will come. Ale svůj čas přijde. So life will teach us. Život nás naučí. And of course that's Krishna. Krishna is teaching. To je Krishna, kdo nás učí. So he gives us the scriptures to help us. Krishna nám dává písma, aby nám pomohl. But we don't just learn from scripture. Ale my se neučíme jenom z písem. We learn from experiences in life. My se učíme ze životních zkušeností. Krishna will never leave us alone. A Krishna nás nikdy nenechá o samotě. He's the ultimate spiritual master. On je ten konečný nejvyšší duchovní učitel. Krishna will always make arrangements to somehow or other remind us of the goal of life. No, Krishna bude zařizovat věci, aby všelijaký, aby nám připomněl konečný cíl a smysl života. And the car rolled over, and next moment I was flying. And I landed on the part that we usually sit on.
Takže najednou přijelo auto a já jsem letěl, až jsem dopadl na ten, na tu část těla, na který obvykle sedíme. And I didn't sit for a long time. Jsem si dlouho nesedl. So, even nowadays, sitting is still a little, I can still feel it sometimes. Jako ještě dodnes to trochu cítím, takhle, když sedím. Oh, well, things like that, they make you think. No, při takových věcech, když se stanou, tak se zamyslíš. I'm still alive. Takže ještě pořád žiju. We'll sing a little bit to lighten up the atmosphere of such a... Ještě odlehčeme trošku atmosféru, ještě trochu zpívání. Všechny zase vidět. And thank you all for coming. Děkuji vám všem, že jste přišli. If there were some who came for the first time. Jestli tady někdo, kdo přišel poprvé. This is part of an ancient tradition. Tohle je součást starodávné tradice. What we are singing are mantras. To, co zpíváme, jsou mantry. We were remembering great transcendental personalities. Vzpomínali jsme na velké transcendentální osobnosti. Because by remembering them, one gets blessings. Že když na ně člověk vzpomíná, tak dostává požehnání. So please come again. Takže prosím vás, přijďte zas. I will continue my travels tomorrow. A zítra zase se vydám dál na svých cestách, budu pokračovat. Next time I'll come back in the summer. Vrátím se příště v létě. Hope that we can do it again. Doufám, že budeme to moci zase zopakovat. Have a little more kirtan. Ještě budeme mít nějaký další kirtan. A little more Krishna kata. Další Krishna kata. That's the juice of life. To je šťáva života. We wanted to have you to give you a little taste of the juice. Chcem dát ochutnat trochu té šťávy. I hope you tasted some. Doufám, že jste trochu ochutnali. There is more. A je toho víc? So, we're looking forward. Se budu těšit. To a bright future. Na světlou budoucnost. Thank you very much. When the future is at Krishna's lotus feet, it can't go wrong. Pokud je budoucnost v Krishnových lotosových rukách, tak nemůže to být špatně. So simple. Takhle je to jednoduché. But so true. Ale je tak pravdivé. Somehow at Krishna's lotus feet. Nějakým způsobem v Krishnových lotosových rukách. Whatever you get in this world, bring to Krishna's lotus feet. Cokoliv dostanete v tomhle světě, přineste to, Krištovým lotosovým nohám. You get money, bring it to Krishna's lotus feet. Když budete mít peníze, přineste k Krištovým lotosovým nohám. Children, put him at the feet of Krishna. Děti, dejte k lotosovým nohám Krišny. In this way, if we simply dedicate our lives to Krishna's lotus feet. Když takhle jednou věnujeme svůj život Krištovým lotosovým nohám, then everything becomes very nice. Všechno moc pěkné. And when we forget those lotus feet, then what to do? Když se opravdu získáte ty lotosové nohy, tak co dál? Když je nebudem mít, okay. Bez nich, co bez nich? Okay. So I hope you enjoyed with us. I'm sure there's some prasadam, the disco bin does afterwards.
Je, takže děkujeme tady, že jste se přidali a je tady Prasadam. Well, they told me to announce that actually. Yeah, okay. So, by the counter. So he will, Punya Palaka knows everything about. Kdyby někdo nevěděl, tak vzadu se bude rozdávat. Je tam ekadaší sladkost a nápoj a potom nějaké další chody. Ekadaší sladkost. Pro ty méně striktní. Hare Krishna. Hare Krishna.